Čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Je to teda první video, ale je to video Minecraftové otázky. A mám tady pomocníka. Pojď sem. Ahoj. Paní B. Takže je to tak. Tak já se budu ptát na otázky ohledně Minecraftu a ona by byla odpovídat. Pak se bude ptát ona a já budu odpovídat. Přesně tak. Takže za prvé, jaká barva Creepera se ti líbí? Ne, jaká by se mi líbila. Tady zde můžete vidět obyčejného zeleného creepera. Jako, zelený creeper se mi líbí, ale jako, jak to říct, zelený creeper je takový, mně by se líbil různobarevný creeper. Různobarevný nebo černý, nebo růžový. Růžový. Tak za druhé, jaký blok se ti nelíbí? No, jako fakt, když stavím, tak moc, jakoby, nelíbí se mi prostě blok. Když stavím nějaký, jako, jak na čem, no. Na baráku se mi nelíbí třeba diamant. Mně se prostě nelíbí barák z diamantu. Ale jinak jako diamantový blok se mi líbí. Ale když měl říct, jaký blok se mi sám o sobě nelíbí, tak je to... Momentíček. Redstoneový blok se mi líbí. Jako moc se mi nelíbí blok obyčejný vlny. Se mi moc nelíbí. Můžu další? Jo. Za třetí, líbí se ti víc dia nebo smaragd? Samozřejmě, že dia. Smaragd je takovej divnej. Jako líbí se mi, ale dia se mi líbí víc, protože je to dia prostě, diamant. Tak za čtvrté, co nejraději stavíš? Jako nejraději stavím, mám hodně ráda, když stavím jakoby, když si dělám prostě doly, tam hledám různý jakoby. Jako když najdu diamant, tak jsem hrozně ráda, za to samozřejmě, kdo ne. Ale jako ráda docela i stavím normální domy a ráda stavím jako hrady a pasti, to znamená třeba katapulty, TNTček a všechno možné. Tak jo, za páté, jakou máš nejraději verzi Minecraftu? Ráda hraju na teďko 1.9.5, která vyšla teďko nově. Ale jako docela ráda i hraju na 1.6.4 a čarovňák mám ráda. Čarovňák je dobrý prostě. Tak jo, to bylo konec otázek, teď se Sára bude ptát mě. Třeba mě knížku. Tady mám napsané otázky a budu se tady samozřejmě ptát paní B. První otázka. Jaká barva koně, nebo jakou barvu koně bys chtěla, aby byl? Tak oranžová. Oranžová? Zlatá. Fajn. Druhá otázka. Jaký je tvůj oblíbený blok? No, tak mám ráda dřevo, stavím z něj ráda a docela se mi líbí kámen, jako cihla taková. Fajn. opracovaná. Tak jo. Další otázka. Jaká je tvoje oblíbená příšera v Minecraftu? Slenderman se to říká, ten, jak se exportí? Enderman. Enderman, no. Jo, Enderman, samozřejmě. Ten je hustý. Tak třeba... Tak jako, radši hraješ survival nebo kreativ? No, někdy hraju radši survival, a jako to výroby rovnou, a radši hraju třeba kreativ. Takže radši hraješ kreativ. Fajn. Co se ti na Minecraftu vůbec nelíbí? To jo. Tak mně se teďka nelíbí, přidali různých zajíce, už udělaný, a to se mi vážně nelíbí. To už je přehnaný. Jo, přesně. Takže tohleto, lidi, byly naše otázky Minecraftové, na který se nám ptali. Creeper, že? Kupujte. No jo. Kupujte. Samozřejmě lajkujte, komentujte, odebírejte a... Nepojmenovatelná kniha. A děláme reklamu. Ne. Vůbec. Ne, vůbec neděláme reklamu, máme to i s reklamou. To musíte Od taky, 9 let. za to musíte taky lajkovat samozřejmě. No a to bylo asi všechno ohledně tohohle videa a já se s váma loučím. Mějte se hezky, dneska je hezky a
Čau.